Tak ahoj, já vás zdravím. Dneska máme ani nevím kolikátýho, každopádně máme sobotu. Začal nám nový rok, rok 2021. Já pevně doufám, že bude úspěšnější než ten rok předchozí, co se covidové situace týče. Nicméně doufám, že užíváte sobotu stejně dobře jako já. Já právě aktuálně jedu na Lipno po E55. To je taková známá silnice, kde v 90. letech slečny nabízely trošku jiné služby, než nabízím já. Nicméně proč tohle video vlastně vzniká? Myslím si, že leden je ten správný čas začít plánovat svatby, zejména červnový, červencový, srpnový a zářijový. Takže myslím si, že tam ještě nějaký společný volný termíny najdeme, tak když tak koukněte. Každopádně jsem tady pro vás a věřím, že to společně i letos rozjedeme na maximum, co se těch svatebních párty týče a tak dále a tak dále. Já tady mám vedle sebe Kristýnku, ale ona je tam trošku vidět v tom videu. Teď se tady schovává, což to je jedno, to je moje profesionální kameramanka, která točí na telefon s 5 pixelama, takže proto taková dobrá kvalita. Takže jestli hledáte kameramana, tak rozhodně Kristýnku nedoporučuji. Každopádně vy se mějte fajn, užívejte volna, užívejte každýho dne a na vaší svatbě se těším. Čau!